Ahoj, vítejte u dnešního unboxingu. Jedná se o hru Asterix a Obelix, mou oblíbenou, teda ani ne tak hru, jako spíš ty klasické seriály kreslený. Hru jsem hrála samozřejmě arkádové automaty, ty byly nejlepší. A co pak vyšlo dál, tak to mě úplně nenadchlo, takže doufám, že vzhledem k tomu, že tahle hra je návrat k té arkádové klasice, tak doufám, že tahle ta bude stát za to. A je to díl Slap Them All a jedná se teda o kolektorku. Máme tady francouzštinu, italštinu, krásný to popisek, němčina, španělsky. A v této edici má být teda hra, nějaký kartičky, obrázky, figurína s Asterixem a jak mlátí jednoho Římana, nálepky a klíčenka. Hra se dá hrát teda tady podle vyjádření i pro dva hráče. Juknu na to. Tak. Vydávají to teda Mikrojc, což je vidět i podle toho loga. A doporučení 7+. Okay. Okay. Jo, pozor, ono to má rovnou vysouvací obal. Není to dvojobal, jak bývává. Aha, krabička v krabičce, dobré. Jo, pozor, aha, tak ona se to otvírá, takhle, že je tam ta figurka. Tak to akorát tak rozbiju. Tak, že to nebylo slepený. Takže tady mi zůstal černý podstavec. No, musím muset sestavit celou tu sošku sama. Extra nápisem. K ním se naříma na krásné prstíčky. Má jich 5, je to dobrý. Je to celkem hezky udělaný. Vidět, že je to asi ručně malovaný, protože tadyhle to někdo přetáhl, že? Ehem. A tak aspoň je to ruční výroba, ne strojová. To se cení. Co tady máme? Ještě lítací sandálky. A štít. Jo, pozor, tady má i něco vyrytého. Plastoj Čína. Asterix a Obelix Idefix 2021. Dobrá, to byla figurka na pozdější sestavení. Teď hra. Tady pro změnu píšu, že je to jenom pro jednoho. Tak to jsem pak, ale tady ne. Jako na těch, ale tady napsáno jako obmod. Hrajte sami, anebo v multiplayeru na stejné obrazovce, takže můžete si dát na gauči ve dvou. To dobrý. Trošku škubnu. Nikdy nemůžu najít ten. Vím, že tady vždycky bývá dole, ale i ten trhací průžek. Tak, co vevnitř? Je ono to vevnitř. Klíčenka. Jo, to jsou malý nálepky takhle, ok. Máme i s kancem. A tady máme klasického Cezara. Kapitán, že jo, vždycky z těch pirátů, co vždycky dostává klepec. To je super, že tohle jsou ty klasický starý z těch kreslených seriálů, filmů, takže to mě baví. Kartička. A tady jsou ty obrázky, ještě poslední část. Pak z druhé strany je to bílá, takový křídový papír. Jo, počkej, tam jsou dva stejný. Jsou stejný. Mě zajímalo, jestli je to omyl, jestli to tam dali dvakrát. A nebo jestli tam měl být nějaký jiný. A Obelixe. Hezký. Já jsem spokojená a pak si to půjdu i zahrát. Udělám vám i stream.
Takže se máte na co těšit. Takže jsme tam měli kartičky, hru s nálepkama, klíčenku, na sestavení tady sošku a to je vše. Tak, mějte se krásně a ahoj.